Pro milovníky akčních RPGček a sběratelských karetních her máme skvělou zprávu. Nedávno opustila uzavřenou betu hra jménem Magic Legends. Pokud jste si někdy řekli, že by mohl být dobrý nápad dát do jednoho hrnce dva hrnky libovolné diablovky, přidat vývar z kartiček Magic the Gathering a okořenit to mikrotransakcemi, tak už vás někdo předběhl. Já osobně nejsem velký fanda žánru ARPG, ale jakožto dlouholetý hráč Magicu jsem si tu hru musel minimálně vyzkoušet. Pojďme se spolu podívat, co zatím nabízí otevřená beta verze Magic Legends. Do you even know what the etheric lens can do? I know what you told your guild master, and that's all I need to know. Magic Legends je hra, tvůrci prezentovaná jako akční RPG ve stylu Diabla, která využívá mechanismy karetní hry pro sesílání kouzel a opírá se o příběh Magicového univerza. Pokud ARPG znamená nesmyslnou a repetitivní likvidaci hord monster, karetní hra symbolizuje chaotické losování kouzel a příběh ze známého multiverza reprezentuje použití náhodných men z téměř 30leté historie Magic the Gathering, pak rozhodně doručili to, co slíbili. Oh, I recognize the enchantment on this water. Make sure not to stand in it, or... Oh, they really don't want us to follow them. Co se týče stránky příběhu, nedává smysl hned od začátku. Po vytvoření postavy, která navíc nemá žádný vlastní příběh, jste i hned vtažení do děje. Po úvodním videu, kde sledujete boj dvou vám neznámých postav, se s jednou z nich vydáte druhou pronásledovat. Dialogy jsou nezajímavé, dubbing je zbytečně přeafektovaný a vlastně celé to ani moc nedává smysl. Potom, co vám pronásledovaná postava uteče, pokrčíte rameny a přesunete se na jinou sféru, kde začíná plejáda repetitivních a absolutně nezábavných úkolů, které jsou vždy ve formátu běž někam, zabij něco, přines něco. Než otevřete důležité body na mapě, většinu času ve hře pouze chodíte a potom, co máte prozkoumanou lokaci a můžete se v ní rychle přesouvat, už v ní stejně nemáte co dělat a teleportujete se do jiné. Bojový systém je vcelku chaotický. Funguje na principu získávání karet, ze kterých si sestavujete balíček a z něj se vám losují kouzla, která můžete seslat. Každé kouzlo stojí navíc určité množství many a je na jedno použití. Poté je z ruky zahozeno a vrací se do hry po protočení celého balíčku. Hra navíc využívá jednoho ze zásadních principů Magicu, a to je pětice barev many. Podle barev kouzel v balíčku postava generuje v určitém poměru různé barvy many a je to tak dalším aspektem, který je nutný si hlídat. Mimo kouzel na kartách má každá z postav ještě dvě statické schopnosti, které může používat zdarma a jsou tak ideálním způsobem na vyplnění času, než se postavě mana doplní nebo dolízne levnější kouzlo. Většinu času, který jsem u hry strávil, mi stačilo zběsile používat všechna právě dostupná kouzla a za celou dobu jsem pouze jednou spadl na nula životů. Upřímně, není v průběhu velké bitvy možné pořádně sledovat, jaká kouzla zrovna máte v ruce. Karty ve sbírce je možné ještě vylepšovat a zvyšovat jim množství poškození, délku omezujících efektů nebo v případě karet, která sesílají monstra, zvyšovat jejich životy nebo DPS. Možnost sestavit si vlastní balík a tím si uspůsobit styl hry, jakým postavu budete hrát, je vážně super. Můžete ale pouze doufat, že k sestavení kvalitního balíčku kouzel nebude nutné do hry nasypat spoustu peněz. Abych řekl pravdu, hra v současném stavu není moc zábavná a pokud má zaujmout 100 000 hráčů po světě, bude na ní ještě práce jako na kostele. Určitě má ale velký potenciál, pokud vývojáři doladí její neduhy. Hru je možné vyzkoušet od 23. března v otevřené betě skrz Epic Store nebo Arc Games. I don't recognize the magic surrounding this barrier, but I'm sure I can get it open. Stand back and observe. There, got it. There's no telling what our guest is capable of. So watch my back and try to keep up.